Uma caseira, mandando tudo. Wow, tady kato hezky. Kato hezky. Jak jsi se zvrtla v kotní? Au, au. Hele, za 130 euro kola jsou tady. Adelko, bohužel s náma nemůžete, tady nemůžou zvířátka. Jo, vidíte, tam je zákaz zvířátka. A my nejsme zvířátka. Vy jste víc než zvířátka, horší. Chce chovat jak zvířátka. Hlavně, že brečíte hodně. Tak vás přivážím. Musím jít tam, ne? Upravo. Hlavně tady nemůžeš dát stan jen. Tak tam děti, pojď. Jdeme doprava. To bylo v tomto strachování, ne? A tam máme ještě trochu budu. Tam je miminko, bambino. Ty jsi bambino. Ty jsi bambino. Ty jsi bambino. Nechci mu hodně lidi, to je dobře. Tady před ty jak plavají, tam nepůjdeme. Tam si můžeme otevřít stán. A my jsme byli tady doleva do konce. Ano. Co tady může být? Může být tady? Jo. Může být. Do moře už bych nešel. Jdeme blíž.